Tuhle písničku složili knihovnice z Kolína a okolí, které mají nesmírně rády své povolání a své knížky. Zdravice je udělána na melodii Jaromíra Vejvody, Kdyby ty muziky nebyly, a vy si poslechněte ten pěkný text, jaký kolínské knihovnice a knihovnice z kolínského regionu sestavili. Já si myslím, že by sem měly ale dámy jít, protože chtěli zpívat s námi, jsou tady. Takže ano, dobře. Takže se na tom podíleli, jak slyším, i další, ano. A kde jsou ty kolínské dámy, které budou zpívat? No to ne, já čekám knihovnice. Kde pak je mám? Tak pojďte. Pojďte. My budeme, no, vy můžete jít klidně sem k nám nahoru, jestli chcete, sem se vejdete. Tak, jak vidím, nahoru se vám moc nechce, tak my to zkusíme zaspívat a vy zpívejte s námi. Je to opravdu velice krásný text. Když se sejde v knihovně u nás po spolu, přijde tam čtenář.